Dnešní sedíčka teda 200 otoček za 10 na šachovnici Pojď nám něco ukázat hlavně prosím tebe hmm, Tak jako extra bídoška no, 650 korun tady mám Volíš spajky ho? Spajky volím si tebe A my si jdeme vybrat numeřidlo tak 1 až 100 Pojď nám něco losnou dráčku 86 I judge you. Yes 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 takže Edo, prosím tě udělej tam teda anketu jestli I judge you a nebo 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 spajky Takže spajky můžeš to tam Můžeš si to tam připravovat teda Já si tě jdu zatím zapsat do tabuličky Takže spajky A jdeme na to teda dnešní králování je tvoje já ti roztáčím stopovice roztáčím automata A jdeme na to Pryč jo Okej okay, tak zde na šesti pryč To pěkný. Co by ne, ty krása. Nice, pěkný, pěkný, hele. Ty je škoda, že ten spodní velt není nahoře, hej. jsme měli krát 16, pětikáčko krát 16 by to bylo. Ale už takhle pěkný, máme tady visky. Pěkný. <hým> Pěkná motočka. tak jsme srovnaný zpátky, spajky. Na šesti. Hezký, pěkný, tady máme ty dvakrát krát čtyři spajky, ty kráso. <těk> Hodně pěkná otočka. Hodně pěkná otočka, kamaráde. No máme tady 7K, jo, kámo, jako. Hodně pěkný. Hodně pěkný, takže předpokládám, že budeme zastavovat na 7K. Nic tam není, škodíce. Škodíce, ale něco jsme tam pohytli za to parano Něco se trefilo a ve finále odcházíme stejně s 5 kilem v plusu. Tak jdeme na to spajky, držím palcoše, ať tady proběhne ministerský řádeček, ať si dáme první typovačku, to by bylo fajn. Jdeme se podívat teda na spajky první bonusáček na bonus Jokeroj, od nás. Hm, ty zvonky tam mohly proběhnout. Pěkné, pěkné, máme tady další spiny, máme tady 8 spinů dalších, spoustu žolíků, zvonky, sedmičky kámo, tak tohle bude hodně pěkný bonusáček. Tohle bude hodně pěkný bonusáček. Hezký, hezký. Už tady máme 176x a máme ještě 12 spinů, panenko Maria. Hodně nice. Nice, další v obrazovice citronu, netka do kapsičky. Už tady máme skoro 200x pajky. Tak jsi to tady předpověděl. Poděle. To musíme zvládnout tu 4, 40, 40 korun, kámo. Yes, máme tady 204x na naší v obrazovici. Pojď. 300. My chceme 300. My chceme 300. <laughs> 208. Poděla neumírej, do, do. Pojď ještě jednu pěknou. Dobrý kámo, dvojeme melonky, OK. 232x. Ještě něco pojď. 240x, Máme tady rovných 240x, takže 4 kila tam byly a před tím bonusem, takže ten bonus sám o sobě dal 200x, kámo. Takže dobrá jít parátka. Nice. 900 čili, kámo, máme to tady. Máme to tady, spajky. Nazdar úplně přesně na 10k. Švestky krát 4 nám to tady zařídili, úplně přesně, kámo. Tak to nazdárek. Tak to nazdárek, spajky. Tančím na... Na tvoji počest, kamaráde, normálně. Nahočičí na, holči, na, na tvoji počest. Je to tam z tak to je jízdica, kamaráde. Takže na čtvrtý Gamesce, kámo. Čtvrtá Gameska za 36 minut, panenko Maria. Za ani ne 40 minut, tady máme hitnutek 10k. A ty jsi tady udělal dneska boxíček, ani ne za 40 minut, kámo, na 4 hrách, tak to je úplná hit paráda. No také Velinko, normálně to na tebe zbylo, hej. Normálně na tebe byla pozice královny, chápeš to. Kdy se ti tohle stane, Evelinko, jako? Evelinko, dnešní druhá královničko, držím palcoše, roztáčím ti stopovice a jdeme ořechovat. Pojdu nás. Deský F, pěkný. Pěkný, tak to je hodně drsná otočka, hej, co ti je? Hej, co ti je? 96x base game, kámo. What the hell, ořechu, ořechovitá. O, hodně pěkný. A jdeme se podívat na Evelinky první bonusáček. Sakramentsky držím palce, ať tady něco vymlaskne nebo Faraon, ty kráso. Druhý nejlepší symbol. Tady toho faraona to nemůže dát ani plátno. Tady faraona to může dát maximálně čtyři symboly, to je úplně max, co to může udělat. Ty kráso. Tak, jdeme se na to podívat, no taky to může dávat jenom po dvou a bude to úplná bída, pojď do nás. No to je nic. Dobrý, aspoň dva. Tři by jsme potřebovali, no. No, i z další tři knížky, tak to je hodně pěkný, ale máme druhé nejlepší symbol a 17 pinů před náma, pane bože. Pojď, bufico, Ale pojď, nedet spinuj. Nice, máme tady tři. To už je pěkný, ne? Jasné, to už máme skoro 5 kilo za ty tři. Ta pojď znova. To jsou dva, dobře. Ok, pro to. Tak tři. Nice, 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 pěkný, pěkný. To vypadá na hezký bonus F. Hodně pěkný bonus to vypadá. 97x tady máme ještě 12 spinů před náma. No, a to vypadalo na hezký rozjezd. Můžete tam myslet ty čtyři, tyjo, to jsem snad ještě neviděl. Čtyři faraony. Na no jest už tady máme 100x a další tři faraoni, takže 148x už tady je. A další tři faraoni na zdárek, tak už tady míříme na 200x. Dva, tak to už tady máme 200, ne? 193x. Hezký, o první, už jsem myslel, že tam pustí ty čtyři, ale máme tady pětíkáčko a další tři. Už tady máme ty o nějakých 260x. 252x už tady máme. Pěkný, pěkný, ty jo. knížek. Jako dostat další spirit, to už, to už bych se modlil za max. Nice, ještě tady máme dva. Tak už brousíme na 300x, no 272x. A ještě tři na konec, tak tady máme 300x bonus, Evelinko. Tak o co tady jde? Tak tohle byl hodně pěkný výběr, máme tady 313. 300 a ministerskou 13 k tomu. Tak to je mega jízda. Nice. Pěkný, pěkný, Evelinko, co pak to tady máme? Co pak to tady máme? 5-9k v našem kreditovi, dobrý den. Tady chat, když se vám povedlo udělat ze stovky 15k, kámo. Hezký 3 k Na no, zdahrek máme tady 160x, Evelinko. Dobrý den. Pajky nám tady na 4 hrách, teda hitnou boxík. A Evelinka, ač teda to rozjela hodně pěkně, dostali jsme se na 8. Tak ale paráda F si myslím, jako měla si tady nějakých kolik 16-15 her. 15 her si tady projela. A krásně jsme pobetovali, pár gamesek jsme hráli za Myslím, že jsme to projeli hodně, takže docela jízdice ve finále to stalo 2-7. A projet těch 15 gamesek, tak to není, to není nějak extra hrozné.